Bojíte se? Výborně. Já jsem Hejkal a vítám vás v temnotách. Ahoj. Já jsem Hejkal a vítám se co hry. Penumbra Requiem. Jo. Tahle ta hra už je tady na kanále natáčená pěkně dlouho, takže to ta tady bude taky pěkně dlouho. Musím najít zbytek. Musím najít takhle zbytek a připravit se na to, že to bude stré. Ozubená kola jsou navržena právě pro ozubené paprsky. Jakmile zapadnou na své místo, kvalifikovaný personál, to jsi ty, by měl spustit tlačítko pro ozubená kola. OK, já jsem nevěděl, že by to... Jsem nevěděl, že jsem nějak kvalifikovaný. Tak, ale... OK, máme tady zase naši kouli. Šup tam s tím. No tak. A... God damn it, to jsem už chtěl dělat, ale tak co už. Když už jsem dole. Nevedlo to tady ještě jinudy? Jakože tady byla taky cesta. Ne, tady je to zavřený, aha. Dobře, takže já to budu muset jít teda tudy. To znamená, že být prostě takový chytralý a prolizat to různě. Protože šup, to presto, tamto i to nešlo prostě. Hele, není. Šílenství a šílenci. Nic jiného tu není. Tom Redwood. Od někud si to jméno pamatuji. Kontaktoval mě rádiem. I když si vzpomínám, že bych si někdy nějaké bral. Blábolil a vyhrožoval mi. Radši bych umřel, než abych skončil jako on. Slyšíte mě, duchové? Živého mě nedostanete! Okay. To jako musím jít stejnou cestou zpátky, nebo jako... Co tady jde? Okay. Tady se takhle odložím a zkusím tohle zvednout, protože mám takový pocit, že... nějak brání v pohybu dveří. Ne? OK. Nahoře nic není, jako další páka a tak. Ne? OK, tak tady jsem to nečekal, že tady něco najdu. Klíče detekovány. Zjištěno o jeden klíč méně, než kolik se předtím rovnalo dvěma. OK, tak to jsou dva klíče.
Tohle je ta cesta, ok, takže jsem se spadl jenom s jinou cestou. Já se budu muset vrátit pro páku. Ok. Ale tak to není nic tak hroznýho. Tady prostě takhle jenom projdu. Pito presto, máme to. Tak. A jdeme. Tak. Tady nasadíme páku. A můžeme teď tady dát do pohybu. Dáváme tady ty do pohybu a tady to dáváme. Aha, takže opačně. Jasně, trošku jsme s ním pohli. Zase jsme s ním trošku pohli. A teď je tam kde, jako co mu brání. Tady jeden stýčenej, aha. Kde to bude chtít. Chtěl mi jedno přehoupnutí by to teď mělo být zrušeno, takže to by neměl být problém. OK, tak jsem se splet. Problém to může být vždycky. Poslední, jo? Poslední přehoupnutí a bude to hotovo. Takže... Laser pokračuje vlastně dolů, nebo potamtať. Tady nám už přestala fungovat ta. Tady by to mělo být teda teď všecko zdaní do pohybu, takže tady budeme skákat, jak mangoři. Oh, hej. Tohle se mi hrubě nelíbí. Wow, no, co jsem říkal. No, tak tohle bude docela srandičku. Tohle bude sranda. Hej, ono to není zase tak špatně těžký, ale člověk... Zbývá jeden klíč. Opakuji, zbývá jeden klíč. Jako dobrý jablečný koláč se skákal na podlahu a tak jsem se kamaráde na tohle místo vrátil. Příběh dlouhý 6 stop a natolik pokroucený, že jsi měli souhlasit, že se, co se hrdinský týče, vyrovná toliko největší záchraně ze všech. Kdy Filip zachránil Reda. A přesto, když jsme se naposled potkali, pohrdl si moji ranou a choval se, jako bych byl ukopněný spratek, kterému je potřeba namlátat. Proč bys vůbec chodil na toto místo, když máš víc ukřídlených kryt, než sám dokážeš spotřebovat? A ještě zjistíš celou Redovou nízkorozpočtovou podlední výši. Proč? Proč? Proč?
Mňau. Au. Hej, to není dobrý. Hej, dělej, naskoč. Žebřík až plhej, tak. Můžu se... Myslím, že se tomu vyhneš. Ale tak. Hej, jako šupí to presto, tak. Východ je k dispozici. Prosím, opustíte oblast, než bude odchod nezbytný. OK, takže za ním, za soudkem. No, tak to se mi nepovedlo. Přímo podle představ. Jako seber to. Tak. Tak tohle se mi povedlo perfektně a teď teda mizím, jo, takže jo. Doufám, co mi to líbilo, pokud ano, zahte like, komentář. Kde to jsem? Slyšíš mě ještě pořád? Ten šílenec slíbil mi smrt a já jsem odmítl. Můj vlastní život byla jediná věc, o níž jsem si myslel, že ji mám pod kontrolou. Udělej stejnou chybu jako já, protože já jsem tu teď v pasti. Věčná temnota. Šup pryč. Jako tak tady ten ending byl teda dobrý. Co pravděpodobnější, že byly porušeny nezvratné zákony vesmíru? Nebo že jsi udělal chybu, když jsi je za nezvratné považoval. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zaťte like, komentář. Jsem se těším pokud dalšího dílu. To je Hry Penumbra, Requiem. Pomalinko, ale jestli se blížíme ke konci hry, takže... Nějaký kleci, nebo co to je? Ok, ale tady to si teda necháme na potom, protože... Si to necháme. Tak dobrý, nerozluční přátelé, ty a já. Abych tak řekl, že mi to leze na nervy, až mi z toho hrabe. Protože jsme tak dobří přátelé, nechci tě zlomit, jak jsem to předtím udělal s tím nudlým elofem. Utečeme odsud. My dva. Buď spolu utečeme, nebo tu zůstaneme zamčeni na věky. Mně osobně je to v podstatě jedno. OK. To se necháme na příště. Doufám, že se mi to líbilo, pokud ano, zahajte like, komentář a adios. Video videa. Kam pak bys odcházel? Můžeš se podívat tady na videa, který pro tebe YouTube vyhodnotí jako nejlepší. A nebo tadyhle na seznam videí z tady toho playlistu celkovýho. Až potom můžeš odejít. Bye bye.